První zápas extralize, takže jaký to byl pro tebe? Úžasný pocit, diváci, parta, tady v Kometě úžasná, že já jsem na všechno spokojený, vyšlo to i, že jsem byl na ledě, zrovna když padl gól. Tak to byl fakt jeden z nejkrásnějších zážitků zatím. Dá se říct, že si takový lepší zápas asi si vybrat nemohl, hrál po boku Honzy Hanzlíka, takže jak spolupráce probíhala s Honzou? Tak Honza Hanzlík je úžasný back, pomáhal mi, vysvětloval mi nějaké ty věci, jak tam líp zvládat osobní souboje a tak. A pomohl mi hodně, pomáhá mi vlastně od začátku, tak jsem za to strašně moc vděčný. A tak mu děkuju za to, bylo to super s ním. Všiml jsem si nějaké tvého prvního střídání, když jsi tam nastoupil, jsi tam trošku zapomněl. Tam hráči šli střídat tak hromadně, ale jsi tam ještě zůstal, prošel jsi trošku střídání. Co se tam stalo? No já vím, já jsem si říkal, jestli mám střídat nebo ne, pak jsem viděl, že se to valí už na mě, tak říkám, že radši ne, a pak z toho nejeli sami, tak jsem tam radši zůstal. No. A pak ještě určitě taková výborná rozehrávka tam za Dovkou, to bylo úplně speciální. No to bylo takový, nechci říct úplně přesně, ale jako chtěl jsem to tam, protože jsem viděl, že na Honzu Hanzlíka se tam stahují, tak jsem to tam poslal na to křídlo a dobře to vyšlo. Už jsi slyšel v kabině, za kolik tě bude ten první start stát? To ještě jsem neslyšel, to se tomu určitě vyhýbám. Když jsi to užil, svazoval tě trošku ten tlak a ta atmosféra, před tolika divákama jsi určitě nikdy hrál? No to ještě ne, to jsem ještě nehrál, ale už jsem tady jakoby seděl, tak už jsem to snažil nějak moc nevnímat, abych se soustředil na svůj výkon, abych tam dovedl co nejlepší výkon.